Why Russia? Why Russian volunteers? Well, the Russian penal system is quite unforgiving, and their alliance with the Transtar interest economically coincided. It was Catherine Yu's idea. Their mother and Alex saw the advantages. So they were murdered because of political convenience and cost savings? The term murder I would dispute, but I do not wish to lie to you. These two factors made them good candidates for the research development here. It is far easier to persuade a man to volunteer for experimental trials when his other prospects include capital punishment or life in prison. I would dispute the term volunteer, doctor. Tohle je trošku mimo moje plánování, ale tak to nevadí. Haven't had much success in calling up more fabrication plans. But I did have a design for a psychoscope chipset I've been thinking. Mhm, samozřejmě. Ale já bych rád tohle měl v dalším díle. Zdravím tě u 52. dílu ze hry Prey. Právě jsi byl svědkem rozhovoru mezi Igvejem a Mikhailou, který jsem si omylem nahrál v 51. díle. Což tebe nemusí nějak rozrušovat, protože jsi to aktuálně vyslechl. Ještě předtím, než jsme se teď přivítali. A jdeme teda krásně hezky pokračovat v našem nekonečném dobrodružství. Thank you. It's a strange feeling. I hold Lightner's gift to the world in my hands. He will live on. I wish my wife could have heard him play again. That was brave of you to recover the connectomes for me. I appreciate it. I appreciate all you and Transtar have done for me. Nemáš zač? Tak. Tady jdem teda do toho exteriéru. Co je? Chceš si pokecat? Don't worry. Not about me and January anyway. I don't understand. The two of us can hold down the fort here. Okay. Tyjo, proč mám jít sem? Proč mám jít do Harvardových laboratoří? Tam nic nemám. Jakože je to nejbližší cesta do exteriéru? Asi. Já jdu do arboreta, na tohle prdím. Jako 52 dílů je úplně neuvěřitelných, když si vezmeš, že vlastně se to dá dohrát za 7 minut, tak je to fakt jako úplně neuvěřitelně dlouhá doba. O! A s kým pak se to tady pereš, věžičko? Jsem ti trošku pomohl, jsi nějak hapala. Počkáme, až zmizne ta fialová pěčovina a posuneme se kousek dál. Opravím tu věžičku, nebo teda ji nasadím, tak. A jdeme teda k těm dveřím, který vedou do exteriéru přes tadyhle ten fešnej výtah, takhle hezky dolů. A jdeme ven. To já nevím. You'll have to invent your own purpose, or have none at all. Strangely, of all the things I know about you, I don't know what you believe. You have to decide, Morgan. Who are you? A to je možná lidský smysl. Najít, kam patříme. Najít to, jak svůj život skutečně žít. Co vlastně jsme my sami, jaký máme účel, úděl, co je naše role na tomhle světě. A celý život vlastně strávíme hledáním toho našeho účelu, toho našeho osudu a nikdy se nám to nemusí podařit.
A jestli jsem se teda změnil kvůli tomu, že vlastně jsem byl zacyklený v jednom dni, jestli se mě změnila nějakým způsobem moje osobnost, je to možný. Já si toho však nemůžu být vědom, protože neznám to své předchozí já. A mám jet asi teda sem? Nevím, co tím myslíš, ale dobře. Ty vole, kde je ten křišťál nebo korál, nebo co to mám naskenovat vlastně? Však jsem tam byl a tam nic není. Nebo teda respektive nevím, co mám hledat, jo, ale... Hlavně vidím úplný hovno. Nemůže tady být víc světla. Sem mám jít? Aj si hacknem kámoše. Je tu radiace poměrně velká. Je debilní, když takhle mluví, když já zrovna s něčím bojuju, to je na hovno. Si to nestihnu přečíst vždycky. No hurá. Tak, už jsem ho snad sundal. Dobroš. Tak. Super.
Tak, už mám oba. Vole, au, kurva. Tak, teď musím najít tu druhou. Já tady je. Nejsem si úplně jistý, co je tím myšleno, ale vůbec se mě to nelíbí. Tak, a kde je tam ten Šulin? Tohle potřebuju najít. Kde ho mám tady najít, mi řekni? V tomhle tom podělaným vzduchoprázdnu. Escape pods are fake. To tam předtím nebylo napsaný. Jo, no po mně jdou i tak, takže jako nevidím nějakou velkou změnu, upřímně. Každopádně tam toho chlápka jsem nenašel, ale všiml jsem si, že mám uzamčený tuto místo, takže se budu snažit dostat do Guts a z Guts do odletové haly a z odletové haly zase ven. A ještě to zkusím třeba jednou se tam dostat, ale... jsem upřímně docela zmaten. Jdeš za mnou? Nejdeš za mnou? Dík. Tak, tady jsme ještě nebyli. No fakt, že jo? Asi jsme tady fakt nebyli. No dobře, no, tak jo. Tak jsem objevil ještě místnost, kde jsem ještě nebyl. Sklad paliva. Já jebe vám. Dobrý, po něm. Toho druhý já nevidím. Nebo možná byl jenom jeden. Jaká vstupní karta? Sklad paliva. No tak tady teď jsem, tak asi to nebude ono, ne? Jo, potřebuji zapnout elektřinu.
To je normální mimik, ale takhle to, jo. Se sformoval do tak velký věci, jo. To je neobvyklý. Však jsem tě zrušil. To je ještě jeden, jo. A ty seš venku. Ahoj. To si můžem přečíst, tam nic není. To, kde se tady zapíná elektřina? Tady asi. Yes. A to je rozbitý. Dobře. Tady nic není, dobře. Porucha všude. Nějaký výrobní plán lepič kanónů. A teď se teda dostaneme tady, jo. Ty se možná budeš hodit. Jo, aha, teď jsem tady na druhé straně. Danger, no oxygen. Jasné. OK. Tak tam jdem, i když tam nemáme teda oxygen. Hazardous atmosphere conditions. Please seek a breathing apparatus immediately. Takže tady nemůžu dýchat? Proto mám na hlavě ten vizor? Asi jo. Je tu tma. Vůbec se mi tady nelíbí. Hlavně hrozně divný mít tu helmu na hlavě. Tak jako tlumeně slyším, je to hrozně divný. Tohle zadělám. Ty, a co tady mám dělat? Nebo co tady můžu najít? Tohle nemá číslo, takže se tam asi nepůjde dostat. Zkusím to z druhé strany. Ani čudlík to nemá. No počkej, tady je otevřeno. A tady někdo je? Mrtvola. A výrobní plán paralyzéru. Ten už taky mám nejmín 100krát. Tohle jsou ty radiační bedínky. Dobře, jak se dostaneme tady do této klece? Nějaký dveře? Warning. Oxygen levels critical. Please seek a breathing apparatus immediately. Tak tohle mě bude za chvíli strašně srát. Ty její keci. Tak, mimic down. A je to ještě hoří. Počkej, kam spadl ten mimik? Tady. Nemá u sebe nic zajímavého, krom svých vlastních orgánů. Tady asi. Ještě jedny dveře. Annie, vím, že to nikdy nebudeš číst. Když jsem tě slyšel křičet, vyběhl jsem ze své kanceláře, ale bylo jich mezi námi tolik. Vždycky jsi ke mně byla moc milá. Nezasloužíš si takhle umřít. Asi myslí mimiky. Chudák. Ještě hasáku výrobní plán. Ten je mě taky trošku k ničemu. Ups, se netrefil, jo?
Štěnu. Aha, to je... A... Kurva. Jseš nešikovný, to snad není možný. Tak co tu máme dál? No jo, ježišmarja, já vím. Mám na hlavě tu věc, tak přestaň mě s tím už obtěžovat. Aha, to jsem zase tady. Tak já musím tady těma schodama nahoru. A, ah, yes. Jaj. Chyba. Žádná chyba pro mě není dost velká. Tři e-maily. Nudle. Drátek. No, každopádně tenhle díl už docela je dlouhej. Já ho stejně trošku sestříhám, takže to nebude tak hrozný. Každopádně mě se krásně skládají básně a my se uvidíme u dalšího dílu. Dostali jsme se konečně do nějaký normální lokace. Nebo teda normální. Normální úplně není, ale je nová, takže asi tak. Čus.